Počkáme týden, než vypadne Romana. Cože? Nech mi chcete hlasit. Ale Peťo, mám ten dojem, že zase dneska odpustí úplně všechno, kdybych to dělal já, tak už na mě řve. Ne, to určitě. Ale to je normální, ale. No, možná, jo. Ono se to pak obrátí, no, neboj. Právě. Kde je druhá houba, tam? Špatný, no, ale kvíme. Co? Tak se nám to tady pěkně spárovalo. No, koukám, že je to velká změna tady. Ale no, běžte blíž sobě, kluci. Já hodím Jacksonu. Ty vago, na novo bych si to teda nedal už. Že na novo už bych si to teda nedal. Ne. Že bych to nedal. Ani za nějaký fixní horor? Ne, už bych to nezvládl. Už šmelu z posledního. Už z posledního. Ne, už bych to nezvládl. Už se znám. Že by to bylo. A pojďme se bavit o něčem jiném. Jo, no. No. Vlado, proč nehraje kubá? Romana tam má nějaký spojení, takže nevím. Má to být vyplý prostě, teď tam mám být vyplý, no. Teď spojení. Podívej. Dívej, nespadne. Dívej, jak je krásno. No a prdne. Tyvo, já už jel. Já jsem jí tady fakt sám, já jsem jí užil. Botu? On je jebnutej, prosím, že má pijavou. Co nevšímej. Tam jsem jí dal, mi řekni, aspoň. Pojď, jsem všimný znal od nohou. Dělám velký. A do čeho? Nechceš mi říct do čeho? No tak tady nechutí. Co tady? Jsi nemocná. No nemám boty, kdybych tady měla boty. No počkej, ne, že ty si věří, že nejsem moc inteligentní, myslím si, že to se sex. Jsi debil. Jsi debil. Ne, ty jsi řekl, že nejsem intelektuálka, tak. Je rozdíl, ale. Bacha na Jafara, ten je hrozně nažený. To nesipamatuju. Na ženy, jo. To se mu bude líbit ještě víc. Dlouho. Ne, takhle to proletělo. Já mám chycený hlas. 18. Kdyby ty jsi vyhrál. Je nás 18. Nás bylo dohromady. Ale to je úplně... Má fakt cenu řešit, no. To jsem myslel. Ale dobrý, když to prostě nejde o to vyhrát, jde o to, jakoby se to z toho vzít, že tě mě tam šoupne. Šoupne. A o tom to je. I když seš tady krátce, i když seš tady skoro do toho finále, i když seš tady... Tak na půl, no. Ne. Já jsem vlastně co ukázal. Já to nenosím. A o to jde, že... Ale to už jako nemá smysl vrátit a ne, já se tomu nevracím, ale že to se... Jo.
Já tady nikdy nic takového nedělal, ani by mě v životě něco takového nenapadlo. Jako já mám rádo, že ještě v 35 mě baví si hrát, no. Žila to tady, tak já nestevala, nebo ta, co už měla. Která ti chyběla? Tadle byla u stolečku tam. To je moje, to je právě ta jedna. Hledá se pravá lání. Jo. Pravou hledí. Dobře. Tak to je ta, co už měla. Proč? Tohle je ta, co už měla, no. Co? Tohle je ta, co už měla při ty našli. Já teda, vím teda, kde je i ta druhá, ale myslím, že si ji schovala sama, takže. A už se to nebude nikdy opakovat to a je to prostě, že konec. Petka nebude, víš co? Ale ve finále je pro to věc, kterou se budeš pamatovat celý život. Jako já si myslím, že my jsme legendy, přesně. Protože je to čtverka, víš co? A pětka už nebude. Nebude, že my jsme legendy právě, že jsme pětka, čtverka právě. Ježišmarja. Lidi, kteří to fakt zkusili a... Každý má jednu psychiku, víš? Není jenom o tom zkusit si to prostě, já jsem se přišla za nějakým účelem a prostě... Já taky, ale po týdnu jsem věděl, že stejně na to nemám, protože tady jsou jiný silní koně. Aby tady čtvrt roku vědět, že salám. Já jsem se necítila jako salám. Ty jsi salám furt? Já jsem si věřila. Však no. Máš kolik hodin, nevíš, že? Nemám, za pravdu. No! Je. Romalu! Já mám hlasivky úplně pryč. No, dřevče. Jo, takhle, no. Dobrá věc, tak chci tohle. Já jsem to nikde viděl teďka. Včera jsi to viděl. Ema? Jo. Jo. Ona tam vlastně to studuje. Jo, klidně. Promiň. Třeba tam bude do rána a spít tam. Láďo, nemluv hovna. Jsi normální? Myslím, že jo. Ona nemůže být do rána, chápeš? Co? Ty jsi debil. Proč? Ale nemůže být do rána, chápeš? Proč by ne? Nemůže, ty jsi normální. Já myslím, že se... Ono musíš říct pokyny, chápeš, o co go? Co mázn? No řekni pokyny, nebo... Jsi šulin. No chvála Bohu! Co? Romana je tu. Romano, může pustit písničky už? Dej mi čepku. Jo. Hej. Jaké kamiony? Ne, nespovídej jim jako. Jaké kamiony? Nevčepku. To je party, že? Peďo, a ty tady taky spíš? Ne? Na vedení mám to dospolední místnosti. Jo. Pavlína, pojď do spolední místnosti, kdo ví, co tam budeš dělat.